Čus, já za Šivrinka a dneska tady mám další videjko z Dobrodružňáku z Maky. Čusí. Proč jsem řekl z Maky, to nevím. Tak asi jsem... Nic, radši. Dobře, no nevadí, nicméně, dneska lidi budeme dělat jednu zajímavou věc. Minule jsme si s Maky získali konečně vajíčko z draka. Pokud jste to neviděli v minulém videjku, tak u ní na kanále to můžete vidět, koukněte se, má to v popisku videjka. Dneska, no. Jo, a Maky dostala tohleto. Jo, z questu, který jsem si asi tak už 4 díly nevyzvedla, ale mám je dát sem. Jo, do vody. Hoď to tam. Jo, tohle je Waterhive lidi, což je... Jsou včely vodní. Jo, který potom budeme moc sklízat. Jo, ale já ještě nemám takovou tu, jak tím vyčudíš, proto tamhle ty zadní na mě furt útočej, protože jsem je chtěla sebrat bez toho a oni na mě útočej. Ale už koukám. A kam dáme tu další? Jo, rohu tady máš, prosím tě. Tak počkej, tam sem. Dobře. Tak, ať jsi trošku dál. No a jo, dneska si toho draka v vozovkách zasadíme. Jo, jinak lidi, asi po 10 dílů, co vlastně máme tamhle ty ptakopisky, zase nevím jméno, jo. Hypogryfy. Jo, hypogryfy. Maky. Tak konečně jsem na to přišla já. Ano. Jak vlastně máme jít dolů s nima, vlastně jsme s nima neměli přistávat. Jo. Konečně to vím. Já nevím, jestli já to mám nastavený. Ne, nemáš. Nemám. Ty jsi tak... to nenastavil. Já to tady rovnou teda lidem ukážu. V podstatě je to v drakách, se to jo. Musí nastavit. Že vlastně se tohle ovládá jako draci. Jo, já přemýšlím, kde to tady přesně. Je to C-čko, The Draconic Evolution. Je to hned na začátku. Change config, možná to ještě Draconic Evolution to není. Je to hned na začátku. Úplně na začátku? Ano. Movement, to máš taky ne. Svoje klasické, že skáčeš, chodíš a hned po tím máš gameplay. Tak v gameplay jo? No. A jo, tak hele, tak na C-čko si to taky dám, done. No a můžem to rovnou ukázat, jestli chceš. Lítej, já jsem si už s tím polítala. Tak, vzleď, paráda, lítáme. A C-čko a letíme dolů. Možná tady bych to... Není potřeba, Maky. Chtěla jsem to ještě zničit. No, takže tohle funguje, paráda. No a dneska si teda v fuzovkách zasadíme teda draka. Vajíčkem. Jo. A to bude dělat teda Maky, protože Maky to umí. Počkat, co, jak já? Vždyť jsem ti říkala, jak se to dělá. Jasně, takže ty chceš, když to poseru, tak aby to bylo na mě. Ano. No žádný takový, vem si, co jsem ti řekla. A počkej, a kde máš zapalovač? Já ho mám v ruce. A ne drag? Kde je stone block? Stone block? No, třeba. Co je stone block, Maky? Teda... co? No, chápeme se. Moc ne. Hele, já to hodím sem. Šup. Musíme hodit nedrek. A ten musíme zapálit. Hej, kam si dal ty? Jo, tady jsou ty včely. Jo. Máš zapálený nedrek a můžeš to Maky udělat. Jak já nemám nic u sebe. Je taky ne. No, máš ho v čestce? Maky, já to nechci podělat, jak se... já už to vidím, že to prostě dopadne tak blbě, že... No, prostě podělám to na 100%. Jo, a Maky to zkašle lidi, takže pokud byste ne, si... Ne, ale už je to lepší. Už je to lepší. Takže prej mám to vajíčko teda hodit do toho. Hodit nebo položit? Já si myslím, že položit. Pravím? Já nevím. Je tam. A teďka přišli jsme o něj. No jako dal jsem to do toho a zmizelo mi. Hele, tak musíme doufat. A vypadá to tak, jakože by se tam něco dělo. Jo. Teda aspoň mě to tak přijde. No, necháme to takhle bejt. No, takže drak se nám snad ví, doufejme v to. Jestli ne, tak jsme v hajzlu. Nebo jsme to měli udělat naopak. Ne. Já nevím. Já doufám, že to je v pohodě. Ježi, no tak když tak si zabiješ dalšího draka, no. No, zase na půl hodiny, já už to vidím, no na hodinu. Dobře, no tak, když to... Ne... Maminka! Dobrý. Když to nebude fungovat, lidi napište tam ještě do komentářů, jestli to děláme správně nebo ne. Já si úplně vidím ty komentáře, že jsme úplně dementní. Jo, no. Ale jo, my jsme jako... Uvidíme, jak to dopadne, doufám, že to nedopadne špatně.
ale... To je jedno. Na to dopadne dobře. Hele, mezi tím, než teda, jestli se drak teda vylíhne, tak jsme chtěli teda s Makým dělat ještě nějaký questíky, protože přece jenom měli bysme už dodělat tu questlineu, přece jenom to děláme už dost dlouho. My už máme by the way skoro nějaký ten 30. díl, to je v podstatě 30. díl, Maky. To je nekonečná série, to víš. Teda, my jsme teprve v první tý questline, nebo druhý, teoreticky, no, jakoby, no, tier 1. Ještě jsme se ani dostali do vesmíru, to bude hodně dlouhá série. To nevadí. No, postavíme teda Alchemic Condenser. V tom budeme dělat moc nějakou alchymii, vůbec nevím jakou. Potřebujeme Alchemic Condenser, na to potřebujeme teda bricky, glass, wood tank a dvě čestky. Takže jo, bricky potřebujeme, Maki. Máme klej nějaký? Ale nevím, já tady teďka koukám na questík s manou ještě. S manou? S manou. Až tak? Raz, no, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jenom jeden ingot. Ha! Oh. Jo! Raz, dva, tak to dělat nemůžem. Sedm, osm, devět. Oh, počkej, takže 12 a 9, to ještě nějakých, no, potřebujeme ještě trošičku kleje, ale my máme hodně kleje, takže my rovnou to můžeme vycraftit, takže to je v pohodě. Za to jsem celkem rád osobně, teda jsem se přiznám. Jsem chtěla totiž jako trošku pokračovat dál, jenže nemůžu. Nevadí. Ale mě to vadí. Nechám vypálit klej, ať se nám teda udělají briky. Mezitím já vycraftím teda v tomhletom kraftáku, uděláme teda... Dobře, tohleto? A v čem, že pokračuješ? Týr jedničce. No a čeho týr jedničce? Tam dole máš takovej, úplně dole, Alchemic Condenser se to jmenuje. Jo, tohle. Jo. Tak to si udělej. Uděláme clay bucket, máme nějaký? Jo, já ti udělám to, nevím. Já teda aspoň v to doufám, že tady nějaký clayový bucket bude, no když tak si prostě můžeme vytvořit, máme teďko docela... Mendelindo, nedostal jsi nikdy z questu tohle? Hele, jo, mám tam nějaký questík na to, že to můžu dostat z toho, k čemu to je? No, potřebuju na quest, abych mohla vytvořit zavřený a potřebuji jich pět a mám jenom čtyři. Jo, takhle, no. Tak počkej, tak já ti ho vezmu, no. No, když to tak chceš. Byl hodnej. Myslím si, že to je tady v tomhle tom vidmil, jo. Tady to máš. Díkes. Tak, a já jdu pokračovat zase dál. Alchemy Condenser, tak clay bucket se dělá, joha. Jo, já to musím asi normálně okleje, tak jo. Tak, za to se lidi omlouvám, to jsem třeba nevěděl, já jsem si myslel, že to můžu udělat jakýhokoliv. Prostě odsaz. Ano, normálka. Co byste lidi čekali? Ježiš, tak. Já potřebuju 8. No, ale tak já víc už nemám. Jo, ono to není tak těžký. 8. Bože. Wood tank, ten můžu udělat taky, ten máme snad nejmáme Maky někde sklo. To je u písku? Jo, asi jo. To je sakra dneska, je strašně sluníčko, tak úplně houby vidím. Jo, nám tady svítí sluníčko lidi, by the way, jo, ne v Minecraftu. To ještě to... kdyby jo. Proč je v Minecraftu takový sluníčko? Já nevím, no, tak na to se vykašlu, to dělat nebudu. Radši. Jo, to je dobrý. Moc nadlouho. Hele, mám teda, no, nemám ještě, ale mám ten wood tank, to je taky věcička, kterou teda potřebujeme, hodím to tady sem, teďko teda bych měl mít možná ten, jo, bucket už mám taky hotovej, bucket hodím tady, no a co ještě potřebujeme na to? Potřebujeme teda dvě čestky a jeden glass, takže dvě čestky, to je easy, čestek tady máme hodně. Raz, dva, dobrý, a hodíme tam teda jedno to sklo, takže bam, bam. Šmara, proč je to všechno tak těžký, nemůže to být jednoduchý? Mně se do ničeho nechce, jak je to... Chápu, ale mám ten Alchemic Condenser, vykraftil jsem ho a ještě potřebujeme dvakrát Alchemic Retort. No tak to si klidně vytvoř. Alchemický retard, takže Maky, budeme... Cože? Nic. Cože? Ty potvora jedna. Alchemický retard prostě, no. Seš. Malej. Velkej. Tak, potřebujeme na to iron plat a wood tank dvakrát tím pádem. Ano. Takže to uděláme. Jo, já potřebuji zase další ty dvě dřeva ještě na to tím pádem. Já tady jdu dělat něco, já potřebuji dvě zní questliny. Protože, jen tak jo, jednoduše. Jen tak. Jen tak, je to jednoduchý.
dobře. Wood tank, jo, teď ty dva ironové pláty, tohle to nejsou pláty, tady máme pláty, jí, aluminium. Jo, co jsi dělá jenom ze čtyř, tak tady. To řeknu. Dobrý. Endo, proč si povídáme pro sebe? Vůbec nevím. Protože každý děláme něco jiného. Ale to vůbec nevadí. Oh, tohle je taky jednoduché. Jakže nevadí? No nevadí, tohle jsou prostě taky banální věci, které vlastně vás nikdy nezajímaly. Víš? Jakoby jo. Co si budem? Takhle, no nic tak, si nebudem. Tak. A tak, já potřebuji ještě jeden brick. Potřebovat můžeš. Já ti dám, že potřebovat můžeš. Počkej, nejde to nějaký... Já jsem retard! To máš pravdu. Běž do hajzu. Další tohle. Tam... Tak. Dobrý, protože mám ten, toho retorta. No. Mám jeden retort. Ano. Ještě potřebujeme teda udělat jeden, ale na to opravdu hodně potřebuji těch bricků, takže já to tady teďkom asi nechám vypejkat. Aha. Fakt jich potřebujeme hodně. Hele, my nemáme to. Flint. Nikdo by tam měl být. Mi neříkej, že nemáme flint. Jo, tady, ale je na blbém místě. Já si říkám. Takže, tohoto tady nechám. Oni se to teda budou dělat ty briky, vajíčko zatím teda vůbec nic a stále jako nevím, jako. To nevadí, já si myslím, že to děláme blbě. Myslíš stále? Nevím. Oho, já dělám šípy, Vendo. Až tak? Já jo, jako v rychlosti jsem otrávený. Si... V rychlosti jsem si tady spíš jako otevřel teďko jako teda stránku s tím, jak se to teda dělá. Dělám Inferium Arrow. Hustý, co? Uvidíme, jak to bude vypadat. Hustě to vypadá, ale už to dělat po druhý nebudu. No jako tady je napsáno, že teda ten... To vajíčko. Hustý, co? Hezkej. To je z kosti, ne? Jako není, když... není. No jakoby... Ono je to ze styku, který je upravený na to, aby byl vlastně bílej. A dělá se to z takových těch krystalů. Takový ty úlomky. Hustý. No, jenom chci říct, že... Tady čtu, že teda no, to vajíčko by se mělo dát do ohně. No. A má se tam nechat do té doby, než... No. Tady pej, že jsou nedregistrované komenty, blablabla, do té doby, než prostě se to vylíhne. Ale jako, kdo má sakra vědět, jestli to vajíčko jako v tom líhne nebo ne? No, to nevím. Ale asi tady udělám... To je jako největší problém, co vám budem povídat. No ale tak když tak nám šípy napište do komentářů, jestli to děláme fakt blbě, protože to bude asi nejlepší, jak nám to v podstatě můžete jakoby takhle říct, no. Jo. Jak to můžeme jakoby vědět, jako jestli to děláme blbě nebo ne. A teď. Celou dobu! Jejda. Nevadí, aspoň uděláme questy, co si budem. Jo. Něco aspoň jako tady zase porobíme. Hele, tady potřebuju mana diamant, mana base. Mana diamant potřebuješ? No, dám infusion crystal. Jo. Pustí co? A potřebuji právě mana diamant. Mana diamond, ten je jednoduchý, stačí, když do té many to hodíš a máš ho. Dobře, tak dám jenom jeden. A pak potřebuju ještě jiné věci. Tohle potřebuju 4. Ok. Povídám si pro sebe ticho. A tak již, tak já tě poslouchám, tak jako... Neposlouchej cizí rozhovor. Neštvi mě. Ne, já jsem ráda, že mě posloucháš teda občas. Jednou. No. Hele, jo pozor, takhle, retorty mám hotový. Ano. Můžeš si tím pádem vzít i hustý alchemii, no ten clay, můžeš si ten questík vzít. No jo, a nám se odemknul questík na advanced herby, což jsou teda pokryčilé bylinky. Ano. A ty se prej spavnou celkově jako všude možně. Some herbs, blablabla. Máme udělat nějaký kohosh. No. Nevím, co sakra je kohosh. Kohosh. Ten musíme najít. To bude celkem zajímavý. Protože vůbec třeba nevím, kde ho můžeme najít. No tak to asi uvidíme. A pak máme získat nějaký chamomil. Chamomil. Já úplně už viděla, jak řekneš chamoria piho, zákonník, něco takovýho. To pak ne.
třeba příště. Kam hodím ten kondenzer? Mám to hodit tady do naší budky? Možná bych mohl, viď? Tady, viď, třeba. Mohl bys. Oho, já tam ty šípy, co jsem dělala, tak já ještě vylepším hustý, co? Oh. Hele, to hodím k tomu, nebo... Má to být takhle napojený? Já jsem ne, myslel... nevylepším, já potřebuju tu... to je strašně nadlou. Tf, lidi, jak to má být napojený dělat. Na to? Jo, takhle, aha. Už to vidím. Tady zabijeme zombáka, docela silný zase. Proč mají tolik hápek, to je strašný. Ale nevím, Vendo. Ale můžeš se ho zeptat. Třeba ti to řekne. Maky, no, neštvi. Pardon. Tak? No, furt to není napojený na něm, tak ale... Hele, dáme to stranou trošku. Bude to jednodušší. Když myslíš. Maky, no. Štvu tě hodně. Ano. Nevadí. Tak, je to napojený. Tak, funguje to. Nevím, jak ta věcička ještě stále funguje. To musíme teda nějak potom pořešit. Třeba to zjistíme. Já vám to ještě potom někdy vysvětlím, k čemu to jakoby je. Nebo když tak můžete to vysvětlit vy mně v komentářích. Ale mám tady nějaký magic compound, který si myslím, že asi k tomu něco jako bude. Jo, můžeme ho dát tady do té věci a něco se to může dít. Takže to asi jako uvidíme někdy v budoucnu. Takže jsme udělali aspoň další věc. Jinak, ten... Koho sh? Jinak, já teďko tady jen rychlosti něco vypnu. Počkej. Konec. Ten koho sh, nebo jakže se to jmenuje, tak by se měl teda prej spavnovat všude možně. Po světě, takže já se půjdu asi teďkom tady chvilku kouknout někam, Maky. Dobře. Aby jsme to teda nějak jakože dali dohromady, já si teďku tady dám teda tu wafli, jak jsme si získali v Twilightu. Aha. Jinak lidi, nebojte, do Twilightu se určitě koukneme zase někdy v budoucnu, nemusíte se... No tak se, to je jasná věc. Nemusíte se bát. Já jsem si myslel, jestli to náhodou není tady tohleto, ale to vůbec není ono. Vůbec třeba jako nevím, kde by se to teda mohlo spavnovat. Hele, to ti asi neřekl, Mendo. Maky, tady je skeleton kůň. No. Ale sám. No. A ty to už jsme viděli. To si asi už nepamatuješ, viď? To si fakt nepamatuju. Ale počkej, a to je pro mě novinka, já jsem třeba nevěděl, že se může spavnovat. Aha. Nevadí. Jak se spavnuje? A můžu na něm jezdit? Maky, já fakt nemůžu jezdit. No tak pojď si okolně sem zastavit, jestli chceš. Ale já nemám... Tak no. Jsem... Sedlo. Ježiš, tak já tě jdu ukrást z koně. Teda z koně. Z tvýho vocasníka. Tak z mýho vocasníka. Ne, neumírej! Maky, musíš rychle, ale. Jo, počkat. Musíš rychle, protože já teď... Jseš ve vodě! No, víš proč? Protože já, jak směl jsem z něho se sednu, tak on začal umírat. Tak já ti dám... Ne! Smula! Proč mi to nehodila? No, jako kdyby to... Jako kdyby to stihl domů. Jo, to by se stihlo. Ne, nestihlo. Takže Maky je vražetkyně, koní. Ale ho... Můžete to lidi napsat do komentu. Cože? Ty potvora jedna. Vražetkyně, koní. O, mám ten chamomil, Maky. Chamo co? Chamomil, to jak tu věcičku jsme měli najít. A ještě potřebujeme nějaký ten kohos. Dobře. Já se spíš možná kouknu, jakože Minecraft kohos. Jak to vypadá v reálu? Minecraft kohos. Dobře. Prostě co to je za jméno? Kohos. Jo, já už to vidím, jak ono to má vypadat. No dobře. Takže prostě potřebujeme bylinky. Bylinky, bylinky, kde pak se nacházíte? Prdelce Vendový. Cože? Cože? No co? Možná ne, to budou ty jiný ty byly. To nebude ono. To je, jo, Mystical White Flower, to fakt nechcem. Tamhle dole rýže, to taky nechcem. Prosím, bylinky, někde se musí spavnovat, no. Takový trošičku jako problém, že to fakt musím... A jaký bylinky chceš? Jsou takový bílý, no prostě jmenuje se to kohosh.
c, coho, s, h. Čekej, já nemám to tady já někde. Je možné, že to máme třeba u sebe, jo? Nebo... Je to bílý, jo? No, je to bílý. Jmenuje se to co, ho, s, h. Schválně, já mi řekne oky. No já to mám celou dobu tady. Ale asi ne. Nevidím, nemám to tady. Zvláštní. A nebudu to mít třeba i v bedně? Chamomil zase. Támhle to nejto ono, počkej. Ne, to je... Mendo, já tam nejsem. Co? Já tam nejsem, jak to můžu vědět, že to je ono. To jsem si říkala, že já pro sebe, víš. Jo, dobře. Tě. Rozlí. Barkvajn. Cože to chceš? Napiš si do inventáře, nebo do toho. No, coho. Coho sh. Koho sh, co to je? Viď, nevíš. Beru. Nice. A fakt to jde najít? No prej jo. Jenže problém je, že já vůbec jako nevím kde. Tady ani nemám. No to spíš vypadá jak mozek. Já našel páva. Já mám páva. A chceš laso? Jak chceš, ale je tady modrý a černý. Jak se dělá laso? Koukni se. Jak se to píše? Má napiš lead. Lead. Jo, slime ball. Já už mám. Slime ball a stringy. Jestli chceš, portni se na mě, jsou tady oba dva, nikam neutíkaj. Jo, dělám dvě. Já mezi tím se zase jdu tady kouknout. Jestli náhodou tady nebude někde coho sh. Vypadá to, že tady nikde asi jako nebude. Což je velká... Ježa, lítám. Dobrý. No. Maky dopadla. Tak jdeme vzít teda ty pávy a asi se vrátíme lidi domů. Mě umřel? Co? Proč mi umřel? On ti vlez do toho ohně. Ne, ne, vždyť ten oheň je daleko, byl už tady. Tak to je divný. A vypadlo mi z toho péro. A nebo je možný, že je hladovej. No, on byl hungry. Takhle, počkej, já to tady zničím. Pojď sem. Dobrý. Já nevím, čko... Jako pustit, dobrý, takhle, děkuji. Jo, ale papa už. No, proč mě musel umřít? Sice je food hungry, ale viděl jsem ho jak papal. Tak máme jenom jednoho páva, no. Do příštího díla si pořídím taky. Budu hledat. Dobře, Maki. Můžeš to hledat. Si že budu. No, já do tady Makita zkouknout jejich zahrádku, jestli to tady fakt náhodou... Já myslím, že ne. Nevypadá to na to, no. Jako, není to tady, no. Vůbec nevím, kde ten chamomil máme získat, tamhle ještě možná něco, to je modrobílý, to není ono. Ty jo, hele, lidi, tohoto bude trošičku divný a těžší tady s těma semínkama. Semínkama, bylinkama, oni to jsou bylinky, nejsou to semínka. Nevím, kde je máme získat, tady ten, jak moc to se jmenuje boha, to je název, koho sh. Maximálně, že se to může získat z nějakého fitogenic izolátoru, ale to prostě z ten koho sh potřebujeme. Bude to hodně zajímavý, prý to spavuje teda na 74, no ale, kde ale? Tak to zkusíme najít do příštího dílu. Buď do příštího dílu, nebo v příštím díle to nějak uděláme. Jo, určo. Nějak to vyřešíme. No a co dáš drák Maky? Furt nic? Furt nic. Já už to úplně totálně vidím lidi, že opravdu... Jsme to posrali. Jsme to podělali. A... Nebo je to dobrý. Endo, uvidíme. Asi tak. Takže tak lidi, dneska to asi ukončíme tím, že jsme teda udělali aspoň jeden quest a trošičku jsme začali teda s tím drakem. Nic moc jsme teda dneska neudělali, to je pravda. Nevadí. Ale jednu věc ještě mám, to ti ukážu. Tam jaký český jsem získal tohle. Máme dalšího papoucha. To je dobrý. Takže máme dalšího takhle tady plišáka, tady je plišák, tak aspoň něco. Jo, ten je dobrý. Jo, takže asi tak, uvidíme se lidi někdy příště a zase mějte. Tak čus. Čus.